Tak Radku, v rozhovoru si zmiňoval ty cepíny a jejich vývoj, takže jak to bylo s nimi? No, hele, zní to úplně neuvěřitelně, nebo hlavně to bude vypadat neuvěřitelně. Já lezu jenom u vozovka 40 let a když jsem začínal s horolezectvím, tak jsem lezl s tímahle cepínama. Jako, takhle jsme jezdili vyzbrojený do Vysokých Tater, takže to je něco neskutečného. To je motika dobrá na okopávání brambor, že jo, a ne na lezení. Druhá věc je tohleto. Pak tom v těch 90. jsme, nebo na konci 80. jsme si začali vyrábět sami cepíny podle nějakých západních vzorů. Já jsem pracoval na Chiraně, kde byly perfektní materiály, nerezový a to. Takže jsem vyráběl kladivá cepíny, tyhle ty modely. No a uběhlo pár let a tohle už je vlastně taky starý cepín. To je 10 let starý model. Samozřejmě už ten současný moderní a já k němu mám citový vztah, protože mám samozřejmě pár a je to fantastická zbraň prostě do dry toolu nebo do ledového lezení. A i když je to nesmysl, tak já jsem si je sebou tahal na, tenhle byl na 6-8 tisícovkách na vrcholu. Jo. A tam to nemá takový oprávnění, ale tam bys potřeboval spíš skoro takovej rovnější, že jo, aby ses mohl opírat a tak, ale citový vztah a láska je prostě. A jeden skončil na Aliašce na Denali, ale podařilo se mi stejný model, i když se nevyrábí, sehnat, takže ho mám furt. Super, tak díky, Radku.